Počkej na mě. Jsi ženička. Pepan, Jára a Marcela plánují další podvody. To je nápad za všechny prachy. A Pepan chystá pašování pomocí koně. Do čeho se to zase namočil? Kde, kdy? A další akci s Barbarou. No nazdar. Pepana asi unesli. Na dvoře je kůň šéfe. Výborně, celá parta pohromadě. Další komedie ze šéfovské série. V sobotu večer na televizi Seznam.